Vítejte u zpráv z Ústeckého kraje s datem 3. července. V Ústeckém městském muzeu probíhá výstava Svět kachlových kamen. Den pro zaměstnance v litoměřickém hospici svatého Štěpána. Vylepšené koupaliště v Lovosicích je otevřeno. Na faře v Úštěku probíhá výstava o kostelech na Úštěcku. V litoměřickém parku Václava Havla proběhla svatojánská noc. V muzeu města Ústí nad Labem začala nová výstava. Svět kachlových kamen představuje kachle a kachlová kamna severozápadních Čech. Výstava navazuje a doplňuje stejnojmenou výstavu, která proběhla v oblastním muzeu v Mostě. Kolegové udělali obrovský kus práce, zejména v tom, jak dokázali vlastně doplnit ty jednotlivé exponáty celými kamnovými tělesy. I z toho důvodu, že vlastně je to velmi náročné, my jsme si to zkoušeli sami v té instalaci, jak je složité vystavět kamna, a samozřejmě oni vycházeli ze svých fondů, podobně jako my. Je to náročné na převoz, samozřejmě ta tělesa tím trpí, takže já jsem velmi ráda, že Ústecké muzeum mělo možnost ze svých fondů vytáhnout na světlo boží, jak se říká, krásná kamnová tělesa, odprezentovat je veřejnosti, zpřístupnit je, konzervovat a vlastně dát jim tak možnost dál jaksi zapojit se do té prezentace toho kamnářského řemesla jako takového. Pracovníci Ústeckého muzea neváhali výstavu doplnit o ryze regionální exponáty. Metodou zakonzervování dokonce vznikla celá nová historická kamna, která byla původně po částech umístěna v depozitáři muzea. Co je tady ústecké, co je určitě jako místní, jsou litinová kamna, válcová, která jsou ve vedlejší místnosti. Ta pochází ze zámku Krásné Březno a vystavili jsme je na výstavě kachlových kamen z toho důvodu, že v určité etapě v 19. století, kdy byla zvládnuta technologie lití, umělecké litiny, tak se začalo používat litiny i na výrobu v podstatě válcových sloupových kamen, které měly větší trvanlivost a rychlejší výhřevnost než klasická kachlová kamna, u kterých vždycky trvá, než ten kachel akumuluje teplo a než ho začne vyzařovat, což u té litiny je daleko rychlejší, i když se vymazávala taky. Výtvarně si povídají s druhýma válcovýma kamnama, které jsme si půjčili z Chomutovského muzea a v podstatě jsou jako pro srovnání vedle sebe. Výstavu jsme ještě obohatili o zlomky lidových kachlových kamen, které vystávaly v místních chalupách, ale které se jako v celé podobě v muzejních sbírkách nenacházejí. Samozřejmě ty místnosti, jako když divák prochází, tak od těch gotických kamen, jejichž volnou rekonstrukci jsme zkusili z dochovaných originálních kachlů na začátku výstavy, tak postupuje až do v podstatě 19. 20. století, takže ta výstava je jako chronologicky seřazená. Na vystavění některých exponátů se podíleli i studenti kamnářství, což dokazuje jednak šikovnost českých řemeslníků a také povzbudivou skutečnost, že kamnářské řemeslo stále žije. Naši učňové z Pražského Jarova, který jsem tady já s nima byl, postavit jedny kachlový kamna, a který se zase demontovali a převezli se sem zase do Ústí. A to je v podstatě, co můžu říct, že je to nádherné řemeslo, krásné, a naši kamnáři vědí, když právě se staví kachlový kamna, že je to krásný teplo, sálavý, příjemný a hlavně zdravý teplo, a dlouho samozřejmě ty kamna sálají. Takže děkuju v podstatě kamnářům všem, kteří tyhle ty krásné věci dělají, těm kolegům. Výstavu Svět kachlových kamen můžete v Ústeckém muzeu shlédnout do 14. října. Litoměřický hospic svatého Štěpána pečuje nejen o pacienty v posledních chvílích života, ale také o své zaměstnance. V červnu pro ně proto uspořádal Den pro zaměstnance. Den pro zaměstnance děláme už 4. rokem. Vždycky to funguje tak, že ráno sem přijdeme s kolegyní dobrovolnicí ještě před začátkem veškerých směn, aby každý zaměstnanec dostal snídaní, kávu, dáreček. Využíváme na to sponzory a vlastně je to za účelem poděkování za jejich obětavou práci, aby se dostalo úplně na každého. Hospici pomáhá během celého roku celá řada dobrovolníků a sponzorů, a nejinak tomu bylo také na Den pro zaměstnance. Zapojili se třeba studenti gymnázia Josefa Jungmana.
Vždycky se snažíme využít pomocníky z různých řad firem nebo jednotlivců a tento rok nám pomáhalo několik jednotlivců a několik firem. Jedna z nich je třeba Boston Scientific z Prahy, kteří nám pomáhali připravovat dárky pro zaměstnance. Další potom bylo květinářství Martiny Gilarové a spousta dalších pomocníků, kteří nám připravili občerstvení, dárečky, květiny, kávu a tak dále. Den pro radost zakončil koncert základní umělecké školy Štětí. Mladí muzikanti pod vedením svých učitelů potěšili nejen zaměstnance, ale i pacienty hospice. V hospici vládla pohoda a dobrá nálada. Lvosické koupaliště je od půlky června v provozu a pro letošní sezónu je vylepšeno novým zázemím jak pro personál, tak pro návštěvníky. Vybudován byl jednopodlažní objekt občanského vybavení. V budově je umístěna pokladna, prostor pro plavčíka, kiosek s občerstvením a skladem, sociální zařízení pro muže a ženy, včetně bezbariérové kabiny a převlékací kabiny. Objekt má požární signalizaci a elektronické zabezpečení. Materiál použitý pro vyzdívky byl zvolen tak, aby odolal případ povodním. Před budovou vznikla zpevněná plocha ze zámkové dlažby, kde je umístěno posezení se slunečníky. Herní sestava koupaliště byla doplněna o dvě nové houpačky. V minulé sezóně se velmi osvědčilo půjčování lehátek. Původně jich bylo 10, pro letošek provozovatel dokoupil dalších 10 kusů. Zájemci si mohou objednat také beach volejbalové hřiště, které splňuje parametry pro profesionální hrací plochu. Do letošního vylepšení koupaliště město investovalo zhruba 3,5 milionu korun. Lovosické koupaliště je v sezóně otevřeno denně od 9 do 19 hodin. V případě nepříznivého počasí se ovšem může stát, že tomu tak nebude. Další možností je, že se otevírací doba posune. Za hezkého počasí může být prodloužena až do 20 hodin. Informace o aktuálním stavu město zveřejňuje na facebookovém profilu Lovosic. Kluci říkali, že prý bude otevřený až 1. července, ale pak jsem se dozvěděl na internetu, že bude otevřený už dneska 15. června. Voda ze začátku byla ledová, ale pak už se to zlepšilo a teď už je to teplý. Mohli by tady taky udělat ten tobogán. No, to je taky pravda, no. A mohla by tady být hlubší voda. V pátek 20. července se na koupališti uskuteční třetí ročník akce s názvem Bazén Party. Součástí bude hudební produkce, pohybová cvičení, atrakce pro děti a další lákadla. Je velké množství míst a staveb připomínajících blízkou i vzdálenou minulost. Jsou svědky své doby i spousty událostí, které se v nich a kolem nich za dobu jejich existence udály. Nejsou to jen hrady, zámky a tvrze, ale i kostely, které by mohly vyprávět o mnoha zajímavých historických událostech. V pátek 22. června byla na faře v Úštěku slavnostní vernisáží zahájena výstava Kostely Úštěcka – svědci středověku. Výstavu pořádají Městský úřad Úštěk, Regionální muzeum Teplice a Západočeská univerzita Plzeň. O výstavě možno říct, že jsme ji dělali s chutí, se zájmem o sakrální architekturu. Ta oblast, kterou jsme si zvolili, je velice volná a myslíme si, že není tak důležité, jestli tam je ten či onen kostel navíc, nebo je ho tam naopak méně. Důležité je seznámit návštěvníky s cenou sakrální architektury kostelů pro současnost. A i když nejsme věřící například, je pro nás kostel důležitý jako historický pramen, nesmírně cenný. Jediným dokladem středověkého osídlení, většinou tedy jediným dokladem středověkého osídlení na vesnici a potom tedy velice důležitým prvkem, který nám vytváří kulisu našeho života v české krajině. To jsou ty tři nejdůležitější momenty, které nejen v kostelech, ale i obecně v architektuře historické vidíme. A byli bychom rádi, kdyby si lidi cenu těchto staveb začali uvědomovat z tohoto hlediska. Výstava vznikala zhruba 3 roky a jejími autory jsou docent František Gabriel a doktorka Lucie Kurzová. Ti v rámci řady výstavních panelů seznamují i erudované zájemce o historii, architekturu a archeologii s celou řadou pozoruhodných zajímavostí o sakrálních stavbách na Litoměřicku. Většina lidí netuší, že jeden z kostelů, nebo spíše
No, vlastně je to určitě kostel, protože má hrobeček v oltáři, takže byl svěcený. Je na hradě Helfenburku, kde tedy samozřejmě už dlouhou dobu neslouží svému účelu, ale jeho zbytky se tam zachovaly. Na výstavě ho samozřejmě prezentujeme. Jiný velice zajímavý kostel je například kostel v Hoštce, který je asi jedním z nejstarších kostelů této oblasti, kterou jsme zpracovávali, je románský, nebo ve zbytcích se tam, nebo v části se tam dochovaly románské zbytky, jinak pochopitelně potom byl přestavován v gotice, v renesanci i v baroku. Další takový kostel, který nás zaujal, je naopak asi nejmladší kostel tady v Úštěku, hřbitovní kaple, která je čistě renesanční stavbou s mladšími úpravami, ale bez gotického základu. Autoři se nyní pustili do práce na knize o kostelech na severu Čech. Výstava bude na Úštěcké faře probíhat do 28. září. Přístupná je od úterý do neděle v čase mezi 9. a 15. hodinou. Litoměřický park Václava Havla zažil díky oblíbenému Sváťovu Dividlu další svatojánskou noc. Ta letošní byla v pořadí už 9. a konala se 23. června. V parku na děti na stanovištích čekaly pohádkové bytosti, tvořivé dílničky a soutěže o drobné odměny. Zájem byl pochopitelně také o pohádkové malování na obličej. Zhruba hodinu po začátku akce se ke slovu dostal i samotný Sváťa a jeho loutky, které pro přítomné děti zahrály pohádku. Budeme hledat poklad svatojánský, přijde opravdu živá, jednou v roce se zjevuje panenka Maria Bombonková Litoměřická a ta se ukáže dětem a nakonec bude pohádková ohnivá show. Na závěr Sváťa naším prostřednictvím děkuje všem dětem a jejich rodičům, kteří se nenechali odradit vrtkavým letním počasím a do parku dorazili. Dík patří také všem přítomným pohádkovým bytostem. Nezbývá než doufat, že se všichni ve zdraví sejdou zase příští rok. V Libochovicích přivítali léto. Akci plnou zábavy, písniček, tance, soutěží, odměn a skotačení si nenechali ujít stovky lidí a především tedy dětí, pro které bylo vítání léta určeno. Vítáme léto tím, že jsme si pozvali Fešáka Pína a jeho kamarádku Boňu Bonboňu, takže pro děti je připravené soutěže, tancování, dostávají za to nanuky, časopisy, různé dárečky. Pozvali jsme naši starou historickou stříkačku, která tady povozí děti. Dále to máme jednotku sboru dobrovolných hasičů tady z Libochovic, kteří nám předvedou akci, zapálí domeček, přijedou nám, udělají zásah. Potom pro děti klasicky připravená pěna a mezi tím spoustu stánků s malováním na obličej a tak dále. Letní akce nejen pro děti plánují libochovičtí i na prázdniny. Lákavým zpestřením léta budou pro místní obyvatele i turisty. Tradičně na zámku probíhají prohlídky s princeznami pro děti a druhý víkend v srpnu máme připravenou tradiční svatovavřineckou pouť.